Dobrý večer vážení diváci. Vítejte u pátečních zpráv tady u nás na Barandově. Ta první zpráva se týká spíše zítřka. Zítra je volební sněm nejsilnější politické strany v Česku, což by znamenalo za normální okolností, že politická scéna má být na nohou, protože když dojde k zemětřesení v nejsilnější politické straně, tak to zatřese celou zemí. Tou nejsilnější politickou stranou, respektive hnutím je samozřejmě hnutí Ano a ty mají zítra s něm nebo sjest prostě nejvyšší orgán te, toho hnutí. A budou se volit předsedové, místopředsedové a tak. No, předsedové se volit nebudou, protože kandiduje pouze Andrej Babiš a nikdo neměl jako odvahu zvednout prapor a postavit se Andrej Babišovi jako soupeř boji o předsednictví. To znamená, předseda je dopředu dán bude jim Andrej Babiš. Upřímně řečeno, proč také ne? Hnutí ano, těsně prohrálo volby s volebním výsledkem okolo 27%, myslím, to bylo 27,12%. Zatímco koalice spolu je vyhrála s těsným rozdílem, myslím, že to bylo 27,58%. A to dalo právo tedy koalici spolu sestavovat vládu a tu dohromady dali tu 108 a hnutí ano skončilo v opozici. Nicméně v opozici se jim daří dobře. Ty průzkumy veřejného mínění jsou mezi 33 a 35 procenty, takže. Žádný trest pro stávající vedení od členské základny nepřipadá v úvahu. Proč také? Mají dobře nakročeno k tomu, že vyhrají příští volby. Samostatná ODS, která je na druhém místě ve většině průzkumu, dosahuje preferencí mezi 13-15%, to znamená zhruba 20% pozadu je zahnutím ano. Z tohohle titulu by přepřahání ve vedení nemělo žádný smysl. Karel Havlíček, stínový, místo před, tedy stínový předseda vlády a první místo předseda hnutí. Uh, nevím, jestli zítra se objeví nějaký protikandidát. Osobně pochybuji. Nicméně má je takřka jisté, že bude zvolen zase první místo předsedou hnutí. Stejně jako ostatní místopředsedové, jako je Alena Šlerová nebo Radek Vondráček. Nedávalo by to žádnou logiku. Lze předpokládat, že zítra se dozvíme na tom sjezdu nebo schválí nějakou strategii v tom supervolebním roce letošním. Ano, protože už za pár měsíců, 7. a 8. června, se konají volby do Evropského parlamentu. A hned na podzim, v říjnu, budou volby senátní do některých senátních obvodů a také volby krajské. To, jsou, to je významný supervolební rok, takže lze očekávat, Strategii nebo náznak strategie volební kampaně hnutí ano. Nicméně ta bude podle mého soudu pravděpodobně dost ostrá. Mochodem no všimněte si, že Andrej Babiš nechodí do televizních debat. Soustředí se na sociální sítě a na vystupování v parlamentu a nějak si vyhodnotil, že do televizních debat chodit nepotřebuje. Což je v zásadě asi dobré rozhodnutí, protože ty preference tím určitě neutrpěly. Andrej Babiš se aspoň vyhybá přímým střetům se svými protivníky, kteří se na něj vždycky dobře připraví a vědí, jak ho vytočit. Jo? Pokud Andrej Babišovi řeknete něco osobního týkající se jeho osoby, rodiny a jeho soukromí, tak on se, on se emotivně strašně naštve. A ty protivníci to velmi často využívají a pak se z něj dělá jako legraci, že neudrží nervy na úzdě a podobně. Tak je Andrej Babiš trochu převezl že se těm s přímým střetům z lídry ostatních politických stran prostě jednoduše vyhybá druhá zpráva. Já jsem tady před časem informoval tak jako posměšně o jistém Antonínu Stanislavovi. Pan magistr Antonín Stanislav je stále ještě náměstkem ministra spravedlnosti a on měl takový zvláštní jako koníček. Dalo by se říci, že se rozhodl vyhrát soutěž o zbabilce roku. Jo, takhle. Protože reportéři seznam zprávy se ho dotazovali na veřejné zakázky v jeho bývalém působišti, což byl domov seniorů Vertini a On před těmi otázkami nebo před těmi reportéry odešel na toaletu s tím, že se za chvilku vrátí a vyskočil gymnastickým chvatem z okna a utekl před nimi. Pak nějak vysvětloval, že to byl jako zkráta, že na těch veřejných zakázkách v tom domově seniorů nic špatného není. Jo, tam bylo podezření, že on jako vlivný člen ODS, náměstek ministra spravedlnosti, předtím tady ředitel domova a seniorů, Předtím dělá ředitele odboru insolvencí na ministerstvu spravedlnosti. Takže Vliv vždy měl a má. Takže na tom nebylo nic špatného. A ty zvěsti o tom, že ty zakázky tam dával nějakým zpřízněným firmám, zpřízněným politicky s ODS, byly jenom zvěsti. Ale než tohle to jako ze sebe vypotil, tak utekl tím vokínkem na záchodě před těmi reportéry, takže ten titul z zbabilec roku asi dostane celkem oprávněně. Tak teď se zjistilo, že je teď doma že minister spravedlnosti se teda rozhod to nějak řešit, takže je na překážkách takzvaně a je doma a minister spravedlnosti rozhoduje, co s ním. Já teda nevím, já být ministrem spravedlnosti Pavlem Blaškem, tak se moc dlouho nerozpakuju, jo, jako držitele titulu z Babile co roku nechat dělat náměstka na ministerstvu spravedlnosti, na ministerstvu spravedlnosti, rozumíte, kde má být jako spravedlnost, mi nepřijde moc moudrý, ale Takhle, u Pavla Blaška je možný úplně všechno. Důležitý je, že aspoň tam nechodí do toho baráku, teď na to ministerstvo spravedlnosti. Jestli tam chodit bude nebo nebude, to záleží na ministru spravedlnosti. Každopádně dělá tam politického náměstka, takže jeho nepřítomnost si myslím, že ministerstvu nějak zvlášť neškodí, ba spíše naopak. A další zpráva. V pondělí, teď příští pondělí nás čeká protest zemědělců. Jo. Část zemědělců, vedeným, vedených panem Jandejským, což je bývalý předseda Agrární komory a, a asociace samostatných odborů, což je jedna z těch odborových central, se rozhodly jako protestovat proti zemědělské politice vlády. A po vzoru západních států, kde se to množí, bylo to ve Francii, v Německu zejména, vyrazí traktory do Prahy. No ona to bude jako protestní jízda, protože upřímně zablokovat úplně silnice traktorama nemůžete. To, to by byl přestupek, to by policie začala konat, ale když pojedou prostě několik set nebo tisíc traktorů deseti kilometrů rychlostí Prahou, tak si dovedete představit, jak to v té Praze bude vypadat. No. Co zemědělci chtějí? No tak chtějí na sebe upozornit. Teď ty traktorové jízdy jsou po Evropě jako populární, tak se chtějí přidat. Určitě je podpoří jejich německý kolegové, francouzský kolegové a tak. A já jsem to taky moc nepochopil. Oni protestují proti vládě jako celku, co jsem pochopil, že prostě vláda má špatnou politiku vedoucí ke zdražování a tak dále. Co se týká zemědělců, tak je to špatná zemědělská politika, protože výkupní ceny a celková, celková strategie rozvoje zemědělství je špatně, no tak... To se nějak špatně lajkům jako chápe, jo? že zemědělská politika by se měla uh, změnit. Chápeme, že teda části zemědělců se nelíbí. A pak teda překvapil pan Andyse, který říkal, že trvá na tom, že Česká republika vystoupí proti Green Dealu, nebo dokonce snad ho nebude dodržovat, nebo že mu vadí ten Green Deal. Hlite, to se má dělat trochu jinak, jo, jestli vám vadí Green Deal, tak to nějak projednávejte v kancářích, ale kvůli Green Dealu, na který má Česká republika úplně nulovej vliv, jo. To, to, to je kolektivní rozhodnutí Evropské unie, zablokovat traktorama Prahu mi přijde opravdu hloupý. Kdyby ten požadavek byl nějaký konkrétní, jo, že třeba výkupní cena obilí je taková a taková a bylo by potřeba ji zvýšit, protože krachují výrobci obilí nebo výrobci masa, lepřového jsou dlouhodobě ve ztrátě, protože se jim prostě nedaří dosáhnout cen, který by jim pokryly náklady, zatímco ty obchodní řetě se na tom nehorázně vydělávají, tak bych tomu celkem rozuměl. Ale, ale zaplokovat Prahu traktorama, protože se mi nelíbí Green Deal, nevím, no tak je to takový zvláštní. A když jsme u těch protestů, Odboráři v Liberty Ostrava, oni jsou združení většinou pod odborovým svazem KOVO, Českomoravské konfederace odborových svazů, ohlásili na 22. února, chodem den, kdy mám narozeniny, protestní schromáždění před branami Liberty Ostrava. No stávku, víte, ono když se nevyrábí a většina zaměstnanců, naprostá většina zaměstnanců je doma na překážkách, jo, tak stávku nemá smysl vyhlašovat, protože se stejně nepracuje takže se rozhodli svolat protestní schromáždění, aby se tím někdo začal zabývat. Liberty Ostrava má zhruba pět zaměstnanců a taky samozřejmě celá řada lidí je závislých na dodávkách těch různých subdodavatelských firmách pro Liberci, Liberty Ostrava a pro ostravský region. To není zásadní rána, ale je to jedna z těch nepříjemných zpráv, protože přeci jenom bývalé nové hutě Klementa Gottvalda, potom nové hutě, potom se to jmenovalo. Yeah. Mital, teď se to jmenuje Liber Liberty, tak je jako ik ikona, průmyslová ikona Ostravska. A pokud prostě tam vyhasí na jí ty PC, tak to pro ty Ostraváky emočně i ekonomicky je prostě strašně špatná zpráva. A další potvrzení toho, že na jejich region se jako kašle, že se... O Ostravě pořád mluví. Neznáte jednoho jediného politika, který by neříkal, že je potřeba pomoct Ostravsku a tak. No jo, ale jedna věc je věci říkat. To vám řekne každý, stejně jako každý politik řekne, že nechce deficit státního rozpočtu, jo, nebo že chce nezávislé soudy. Jo. Takový ty obecní pravdy, to říkají hrozně jako snadno jo, politici. Potíž je v tom, že když se tyhle obecní pravdy mají přetavit v konkrétní čin, tak to je jako horší. A to, to se týká Ostravy. Jo. Každý politik vyrazí do Ostravy, se tam jako vyfotit před radnicí nebo vědu na tu věž, tam se vyfotí a řeknou, že Ostravsku je potřeba pomoct. Jakmile sednou do té limuzíny, zabouknou se dveře a vyrazí směr Praha nebo Brno, tak na to okamžitě zapomenou. To se stalo v Liberty. Já vím, v Liberty je to spor dvou indických magnátů. Jo. ta privatizace té nové hutě je, jeden z katastrofických privatizačních příběhů, za kterým upřímně řečeno stálo ČSSD a Lubomír Zaorálek a ty, tyhle ty siločáry ostravské ČSSD kdysi, ale to už je dávno zapomenuto. Já jenom, že to se mělo privatizovat do rukou manažerské společnosti Petr Cíle a pak se to celý změnilo. Koupil to, nakonec to finálně koupil v těžkém stavu ten Lakšmi Mytal, proto se to jmenovalo Mytal, ta, ta nová huť. Nějakým způsobem to fungovalo, pak to prodal jinému indickému miliardáři, což je pan Gupta, tento vlastní tej, ten vlastní liberty, liberty, Group, Liberty, jako Liberty skupinu. Mezitím se pohádali, soudí se spolu, já myslím, že v Singapuru, v Londýně a tak dále. A zdá se, že ten sek mezi Tou energetickou firmou, která dodávala do Liberty energie, který patří tomu Mitalovi a Liberty, který patří tomu Guptovi, bylo, bylo jejich vyřizování účtu. Potíž akorát v tom, že ty, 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 lidi to v zásadě nezajímají, ty jsou bez práce a z největší pravděpodobností, pokud to takhle půjde dál, ty pece se ani nerozběhnou. Je tam několik světílek na konci tunelu. To blbý světílko je to, že stát řekl, že se do toho angažovat nebude. Že nějakou půjčku tomu Liberty, na, na, aby vyrovnali ten dluh na těch energií, dávat nebudou. A že to prostě takhle zůstane. A to druhý světilko na konci tunelu by mohlo být pozitivní. Prý se o to zajímá o Liberty Ostrava český multimiliardář uh, Michal Strnad, respektive společně se svým tátou Jaroslavem Strnadem. To jsou teď mimořádně bohatí lidé a mimořádně úspěšní, protože jsou to zbrojaři uh, a samozřejmě dnešní doba zbrojařům a Čekoslovek grup, pokud vím, už je teď jedním z největších světových výrobců munice na světě, jo. tak e, pravděpodobně by byli schopni tu Liberty Ostrava jako zachránit. Pravděpodobně by to nějakým způsobem směřovalo k válečné výrobě, ale to je celkem jedno důležité, aby ty lidi tam měli práci a ta ikonická firma Nová Huť, jo, i když už se tak nemenuje, v Ostravě zůstala.